Portál Protiproud dne 10.6.2024 uveřejnil článek pod názvem Unijní volební fraška signalizuje. Titanic se v Bruselu zatím jen mírně zhoupl. V Německu, ve Francii a v Belgii už možná narazil. Pozadí všeho prohraná válka Západu proti Rusku na Ukrajině. Putin, okamžik pádu západních elit se blíží. Autorka Karol Jirguš se v souvislosti s důsledky voleb do unijního parlamentu zamýšlí i nad zásadními změnami na Ukrajině, kde pozice Zelenského rapidně slábne, což činí reálnými spekulace, které se ještě nedávno zdály fantastické. Během svého prvního funkčního období jsem ukázala, čeho může dosáhnout silná Evropa. Mým cílem je pokračovat na této cestě s těmi, kteří budou v Evropském parlamentu pro evropští a pro ukrajinští, řekla Ursula von der Leyenová před volbami. Podtitulek: Putin, západní elity padnou. Americký politický analytik Scott Bennett k tomu ještě před volbami podotkl. Putin správně poukázal na to, že brzy dojde ke změně světové elity. Podle něho přichází okamžik výměny elit. Vladimír Putin to charakterizoval obrazně. Ekonomiku imaginárních subjektů nahradí ekonomika reálných aktiv. V příštích letech se ve světě začne proces konverze zlatých řezů ze jmen, která ztrácejí svou hodnotu na nositele reálných hodnot. Ruský prezident tím v podstatě parafrázoval výrok za vším hledej peníze. A ty západním finančním oligarchům a bankéřům, kteří fakticky stojí za všemi politickými pohyby v euroamerickém prostoru, prostě docházejí. Není proto bez zajímavosti hledět i v tomto kontextu na výsledky bruselských uvozovkách voleb. Se skutečnými volbami má toto představení málo společného, poznámka proti proudu. Výsledky ukazují, především v klíčových státech Unie, výrazný nárůst popularity pravice. Národní shromáždění Marine Le Pen získalo ve Francii 32 až 33%. Macronova strana obroda o polovinu méně. V Rakousku se na prvním místě umístili euroskeptici a odpůrci války s Ruskem. Svobodní získali 29%. I tam se brzy uskuteční parlamentní volby, ve kterých by se mohli dostat do vlády euroskeptici, kteří jsou partnery české SPD, která získala překvapivě jen jeden mandát. Podtitulek: v Německu, Francii a v Belgii drtivý propad liberálů. Alternativě pro Německo se podařilo získat přibližně 16%, čímž porazila sociální demokraty se 14%. I Německo je však stále pevně rozděleno dnes již fyzicky neviditelnou berlínskou zdí. Bývalé NDR je alternativa pro Německo na prvním místě se 27%. Pro Scholzovu stranu byly výsledky nejhorší v historii. Silně se propadly i zelení, v roce 2019 měli 21%, nyní mají 12%. Vliv má krize s poklesem reálných příjmů na úroveň roku 2016, deindustrializace země a vznik rezavého pásu na Rýně. Právě v den hlasování ředitel frankfurtské burzy cenných papírů, jedné z největších v Evropě, prohlásil, že Německo se z rozvinuté země stává zemí rozvojovou. Při současném tempu se kvalita života v Německu rychle zhoršuje na úroveň zemí třetího světa. Nová strana, Sarah Wagenknechtové, nesystémová levice, získala 6% a 6 křesel v Evropském parlamentu. I v Německu se stále častěji objevují výzvy k předčasným volbám. V Belgii získal Vlámský blok, který je rovněž partnerem české SPD, 21%. To vedlo k pádu vlády liberálů a k vypsání nových voleb. Podtitulek: v pozadí je katastrofa války Západu proti Rusku na Ukrajině. Nejhorší noční můra eurobyrokracie se tak stává skutečností. Po posílení pravice nyní Brusel čelí velkému rozkolu a běžní Evropané stále aktivněji zpochybňují eurobyrokracii,
která celý kontinent uvrhla do režimu nekonečné války a permanentní krize. Evropský establishment si začíná uvědomovat, že nemá smysl začínat jakékoliv mírové jednání bez Ruska, proto se rozhodl pozvat zástupce Moskvy na další mírovou konferenci. Je nám jasné, že na základě této konference nepodepíšeme mírovou dohodu. K dosažení míru si musí obě strany sednout za jednací stůl. Rusko by se mohlo zúčastnit případné další konference, uvedla švýcarská prezidentka Viola Amherdová. Přirozeně každé jednání, včetně mírových rozhovorů, končí nějakou dohodou mezi oběma stranami. Někteří Bruselané se však domnívají, že Rusko není na dalších mírových jednáních zapotřebí. Uvidíme, co se nakonec stane. Zoufalství Západu pokračuje. Senátor Graham nutí Ukrajince vstupovat do armády bez ohledu na věk. Ukrajina má kritické nerostné suroviny v hodnotě 10 až 12 bilionů dolarů. Americký senátor Lindsey Graham vysvětluje, proč by USA měly podpořit bohatou Pinokiovu Ukrajinu. Pokud nyní pomůžeme Ukrajině, mohla by být ideálním obchodním partnerem. Nechci dát tyto peníze Putinovi a Číně, řekl Lindsey Graham. Podtitulek: Vymění Američané Zelenského za Zálužného? Maďarský premiér Orbán uvedl, že Západ chce porazit Rusko, aby se dostal k jeho zdrojům jako v 90. letech. Evropané a Američané si pamatují 90. léta, Jelcinovy časy, jako období velkých ekonomických příležitostí, kdy je bez problémů a dokonce ochotně přijímali. Řekl také, že s urovnáním konfliktu na Ukrajině bude možné počítat, pokud ve volbách do Evropského parlamentu a v USA zvítězí míru milovné síly. V mezinárodním mediálním prostoru se stále častěji objevují názory, že dny prohnilého ukrajinského prezidenta Zelenského ve funkci se chýlí ke konci, protože se stal pro anglosasy nepoužitelným. Zároveň se objevují poměrně odvážné předpovědi, že na jeho místo se připravuje bývalý vrchní velitel ozbrojených sil Ukrajiny Valerij Zalužnej. Je třeba věnovat pozornost skutečnosti, že i když byl jmenován velvyslancem ve Velké Británii, stále se nachází v Kyjevě. Píše o tom zejména ukrajinský telegramový kanál Resident s odvoláním na zdroj z generálova okolí. Uvádí, že bývalý náčelník generálního štábu měl odjet do Londýna do konce května. V ukrajinském hlavním městě však zůstává, přičemž zaujal vyčkávací postoj. Zálužnej údajně očekává, že se ujme funkce ukrajinského prezidenta. Pravděpodobnost tohoto vývoje roste, neboť vztahy Zelenského se Spojenými státy se stále zhoršují. Podtitulek: Hodí likvidaci Zelenského na Rusko? Pokud jde o domácí podporu ilegálního prezidenta Zelenského, připomeňme, že jeho mandát vypršel 21. května, ta se za poslední rok doslova zhroutila ze 70 na 17%. Jeho smrtícím verdiktem bylo vyhlášení rozsáhlé mobilizace, během níž jsou muži doslova na ulicích odchytáváni a posíláni na popravu na frontu. Právě na tomto pozadí Západ již učinil údajně principiální rozhodnutí vsadit na Zálužného a posadit ho do křesla ukrajinského prezidenta. Podle výsledků průzkumu veřejného mínění má nejvyšší rating v ukrajinské společnosti. Předpokládá se tedy, že anglosasové připravili Zálužnému rychlý kariérní vzestup a on s tím vědomím zůstává v Kyjevě a čeká na svou hvězdnou hodinu. Existuje dokonce spekulace, že aby si anglosasové uvolnili cestu do prezidentského křesla, mohou se pustit i do fyzické likvidace Zelenského a pak připsat jeho v uvozovkách hrdinskou smrt Rusku, kde je na něj vydán zatykač. V takovém případě Zálužný pravděpodobně urychleně zorganizuje předčasné volby. Obecně vše směřuje k tomu, že za Zelenského již existuje náhrada. Jak ji aktivovat, je technická otázka. Výsledky voleb do bruselské mocenské centrály dávají takovým úvahám opět větší váhu.
A touto větou končí celý článek. Jak se jen noc a den se mě obrací, doznívá zvuk sirén někde v oblacích. Tento svět, jak ho znám, mění podobu. Válečný veterán budu mít na hrobu. Budou psát o slovách dětem ve školách, jak se strach vychoval v našich zahradách. Přepíšou mapy měst, vzruší hranice, boží trest na toho, kdo ctí tradice. Utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost s leností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Bude hlad na vše snad, budem frontu stát, zimní chlad akorát strávíš v peřinách. Jednotnou měnu máš, tak se nestratíš, kreditem zvoleným vše si zaplatíš. Tak buď rád za ty svý malý jistoty, že jinej za tebe stáhne kalhoty. Přijdu seď, možná teď někdo vzdoruje systému, co tě tak skvěle ochraňuje. Utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost s leností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou.